Teď toto, toto nemůže nikdy být. Jestli to vyjde, tak to bude největší pecka, vole. To bude malé. Tak už jsme tady. Mám nejhorší škrabošku, co můžu mít. Ale tašku máme už tady. Je tady v takém zákutí, za náma hned pódium. Takže až bude příležitost, tak tam prostě vběhnem a uděláme největší show, co tady kdy byla. Tak to sleduj. Tak, o co dneska půjde? Jelikož právě začala plesová sezóna, tak jsme si s Michalem řekli, že když už někam půjdeme, tak si to chceme pořádně užít. Je to totiž furt stejný. Všichni jsou na mobilech, nikdo netančí, no a když jo, tak je to po 10. panáku a to se pak tančí na Kaju Gota. A když jsme byli u Helenky, tak přeskočíme na Kaju Lady Karneval. No a nakonec zatančí nějaké břišní tanečnice. Každopádně, pánové, uznejme, tohle špatný pohled není. No a tak jsme se rozhodli, že uděláme něco, díky čemu bude tenhle ples nezapomenutelný. Takže k věci. Michal za 26 let nedostal nikdy příležitost mluvit živě před lidma, protože si mysleli, že by udělal nějaké psycho. No a to měli velikou pravdu. Michal totiž dostal nabídku moderovat fakultní ples, čehož jsme hned využili a rozhodli jsme se udělat něco, co nikdo nebude čekat. No a tohle je Kamil. Kamil s Michalem bude moderovat ples a nikdy by nic podobného nedovolil, takže o tom nesměl vědět. Sorry, kámo. Takže co je cíl? Cíl je udělat něco, co nikdo nečeká, na co nikdo nezapomene, aby si hlavně lidi ples užili. Tak pojďme na to. A pojedem za těma lidma, ne? Tady. Teď bude hajpat. Já teď pak budem tančit a potom půjdem... Počkej, brýmas. A počkej. Proč ho prostě chodat zrovna, no? Když zkoušíme choreografii? My jsme venku, zkoušíme choreobrácho. To není choreografie. No, že oni teď půl hodiny budou hrát, pak bude pauza a pak hned po pauze vlademe na to. Takže já nevím, to, že oni budou půl hodiny... Tože teď, vole, hrajou už tam nebo ne? Tak jestli už hrál, tak teď půl hodiny, pak bude pauza a pak... Jo, už tam má song, vole, na YouTube, vole, prostě to zmáčkne, vole, že uděláme signál. Tak tam dojdem, vole, úplně ze zadu, vole, jste úplný, vole, to bude v hajzlu, hochu. Ej, ty to tam musíš, hochu, hecovat, vole. Nejvíc, vole, úplně, vole, pojďte na parket, vole. Yes? Kámo, my to posereme, vole, už to vidím. A když to neposedem, tak to bude dobrý, vole. To říkám. Dámy a pánové, chtěl bych vám teďka v tomhle bloku představit skupinu, která sice nepatří do programu, ale je velice, velice dobrá a přijela až z dálného New Yorku. Je to skupina Hlavy státu. A já vás prosím o velký potlesk!
Vyšší potlesk, pojďme ještě.
si rozmyslí. Jestli... Ne, počkej, ne, teďka se tě ptá. Rozmyslí si, jestli chceme něco říct. Já to dodělám. Ale slušně. A nebo vole, to budu dělat celé. Ne, to dodělám. Ale slušně. Dodělám. Dodělám to tak, že se držet dodělám. Jo, dobrý. Já jsem chtěl zvonit. Nejlíp uděláš, že chtěl ještě jednu štěvku. Poši, pojďte dom. Co? Nemáte co dělat tam klasi. Protože se nám chcete kvůli kazit zábavu. Počkej, ne, tady. Zkazili jsme jí. Zkazili jsme jí. Co řešíme? To trošičku ano, protože to nebylo domluvené. No díti jo. Jo, a já jsem hlavní organizátor, jedna z dvou. A dali jsme si opravdu velký záležit, aby ten ples byl. Co se tam stalo? Tip, lidi se nebavili? Počkej, nech je domluvit. Tohle to nebylo úplně v pořádku. Tohle, když si dáte příští rok jako video, pozvánku na příští rok, tak hele, minulej ples. Ale to je tvůj nejlepší reklama. Tak to bude nejlepší reklama. To je tvůj názor. A to je právě to, že jste to nevěděli. To je tvůj názor. My weakness comes and goes.